Toto video vám přináší Game Center. Nová doplňková aplikace k AppGallery stáhnutelná na všechny Android zařízení. Na Game Centru naleznete zbrusu nové hry, předobjednávky na nové exkluzivní mobilní hry, články a žebříčky o populárních hrách a speciální promo akce. Její hlavní tahák je skvěle udělaný věrnostní program, ideální pro některé z nás. Pořádný platíče. Za nakupování ve hrách postupně získáváte věrnostní odměny v podobě slevových kuponů dostupné pro všechny hry z App Gallery. Pro klejmnutí musí uživatel utratit alespoň 0,01 eura ve hře, kde chce kupony použít. Čím více utratíte, tím větší a lepší věrnostní odměny získáte. Věrnostní odměny se můžete klejmnout vždy první den nového kalendářního měsíce a jsou kalkulovány na základě toho, kolik jste ve hrách utratili během posledních 12 měsíců. Stačí například utratit přes 100 euro ročně, což upřímně pro většinu z nás v tankách není problém, a budete si moci tři čtvrtě roku každý měsíc vyzvedávat 40 eurový slevový kupon. Kupony klejnete přes váš účet, dále pak měsíční odměny nebo monthly rewards, záleží na jazyku vašeho game centru, kupony a tam vyzvednete právě ty vám dostupné. Pro jakékoliv další dotazy se neváhejte obrátit na support discord, jenž naleznete v popisku videa. Ahoj, já jsem Xero a v dnešním videjku si popovídáme o dvou nejlepších těžkých tancích pro začátečníky. Takže pokud jste úplně nový v této hře, ideálně nemáte ještě žádnou desítku, tak doporučuji dokoukat tady to videjko, ať se správně rozhodnete na začátek, což je pro váš následující vývoj v té hře extrémně důležitý. Jdeme na to. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. Touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Uh, samozřejmě řeč bude o dvou sovětských uh, těžkých desítkových hevinách, a to IS-7 a IS-4. Uh, já si myslím, že bych si jako nevzpomněl na stream, kde by se mě někdo nezeptal, uh, ksero co je nejlepší, první desítka. A ksero, jedu na tuhle a tuhle desítku, bude to moje první, udělal jsem dobře. Uh, většina teda z vás uh, píše, že třeba, nevím, první desítka TVP nebo první desítka PDB, protože ho viděli u mě. To je sice moc pěkný, že se vám ty tanky u mě líbí, ale zrovna třeba tady ty tanky, nebo v podstatě jakýkoliv jiný tanky bez pancíře, nedej bože, tanky se zásobníkovým dělem, jsou pro za, uh, začátečníka to nejhorší, co můžete udělat. Uh, začátečník potřebuje hlavně pancíř. Vy potřebujete, aby vám ten tank odpouštěl chyby. Vy potřebujete, aby když někam najedete, jak totální mongolové, abyste ideálně něco cinkali, abyste nestratili ne všechny HPčka. Což třeba takový TVPčko, rozhodně není ta cesta, PADBčko, rozhodně není ta cesta. A spoustu dalších tanků není ta cesta. Samozřejmě jde začít i určitýma metkama, Uh, o tom si můžeme udělat případně nějaký další videjko, a to mi určitě napište, kdybyste chtěli I videjko na nejlepší začátečnický metka. Ředíme, že tohle jsou nejlepší začátečnický Heviny, nebo úplně nejlepší tanky na začátek. Uh, IS-7, IS-4, tady ty dva tanky. Opravdu, udělejte si nejdřív IS-7, a tady to je extrémně důležitý. Udělejte si nejdřív IS-7, protože pokud to neuděláte a jeli byste nejdřív na IS-4, tak se vám stane, že budete mít ST, na kterým nebudete mít tady to dělo. Tady to je jinak to povídílo z je strojky. Takže vy byste museli hrát s tady tím dělem, samozřejmě, pokud byste nechtěli využít frička. No a mít devítku se, se 175 peně a 217 na goldu, to je totálně. S tím nic byste neudělali. Nehratelný, nehratelný prostě. Nehratelný. Takže je extrémně důležitý si nejdřív udělat je sedmičku, uh, ideálně. Uh, fak jako celou tu linii, protože IS 8 sdílí topový díl právě s ST, takže pak je nejlepší si udělat nejdřív tu IS 7 liny, ať pak máte ST v topu, co se týče děl. Budete muset jenom tam hodit turetu a, a pak samozřejmě pohyblivostní moduly. Takže tady to je extrémně důležitý. nejdřív sedmičku a potom je 4 čtyřku. A tadyhle těma dvěma tankama na úplný začátek kybu rozhodně neuděláte. Uh, je to hlavně proto, že je 7 se obecně teďka počítá uh, za jeden jako z nejopancerovanějších tanků ve hře, obzvlášť po tom, uh, co dostala PBR Remodel, sám jsem zvědavý, co udělá PBR uh, s IS-4. A uh, tady ten tank disponuje armorem úplně všude, takhle nějak to je nejlepší popsat. Vrchní plát, takřka neprobitelný, vana extrémně trolí, boky extrémně trolí, uh, pásy taky trolí, uh, takže tady ten stroj uh, je fakt jako jednoduchý hrát. V podstatě jediný, co chcete, tak je uh, stát proti nepříteli kolmo, pokud schováváte vanu, protože pokud uděláte tohle, nemák může nabít golda a prát vás sem, tímhle negujete úhel tady ty štiky. A jinak fakt vypadá jako prostě štika, jako vočička prostě, jo, jako fakt ta ryba, proto se tomu říká štika. Uh, takže tak, uh, stát kolmo, uh, vždycky se snažit úhlovat ty části, kam vám nepřítel bude mířit, no a když vám bude mířit tady na tenhle plát, spíš ho jako trošku přeuhlovat. Uh, to stejný s druhou stranou. Uh, vanu, vanu můžete taky uhlovat, v podstatě potřeba takovýmhle úhlem na vaně vás jako málo co probije. Uh, a nebojte se využívat bok. Uh, někdy se vám vyplatí se postavit bokem uh, nebo hodně přeuhlovat ten bok a nemá k vás bouncne, protože v podstatě cokoliv tady pod touhletou linkou, kterou tady dělá myší, tady ta, ta je to všechno, tak je Space Armor, který, který, který extrémně bouncuje a pásy hodně, hodně trolí takže, uh, takže tak. Uh, dělo, dělo dostatečně dobrý, abyste dávali nějaký damage, máte 406 alfu, uh, velký problém je u vás goldová penetrace, jenom 303. Uh, takže si, se spíš snažit opravdu uh, hledat si ty rány těma APčkama a, a goldit opravdu jenom, když to nejde, protože přicházíte pak i v hodně alfy. A i tím goldem je šance, že kolikrát neprobijete. Takže tohle je takové, je, je, jakože zkoušet co nejvíc střílet AP stroj a pak to docela funguje. To dělo, ačkoliv na nejlepší gun handling, tak uh, má docela dobrou přesnost a jste schopni docela pěkně doměřovat na uh, weak spoty. Plus máte 6 stupňů deprese a uh, relativně fakt pěknou pohyblivost. Maximálka 50 je hodně v pořádku. Jest 4 ten stroj se hraje trošičku jinak. Uh, máte trošičku jiný dělo, troši, trošičku jiný armor. Uh, IS-7 jde probít s hodně velkou penetrací sem vedle děla uh, IS-4 v podstatě ne a jediný, jediný s čím jde probít IS-4 tak jsou nějaký opravdu moc moc pene uh, nesmí to být hit, takže AP nebo APCRka napadá mě horina uh, nebo shitbar na ty jdou, ty jdou uh, prát do mantletu uh, jinak takřka neprůstřelná věž ve většině případů uh, máte vho taky hodně silný boky ale nemáte SPACE ARMOR, tady se hraje čistě na ten nominální armor toho tanku. Uh, je tady ale, dejte si pozor, s čtyřkou 4 nechcete přeuhlovat, protože tady dole, týhletý, tady je takový obdélník, ono to je i vidět trošičku. A tam, tam jste schopni probít IS-4 i pod hodně velkým úhlem, ale spoustu hráčů o tom neví, takže rozhodně se nebát uh, sidescrappovat. Rozhodně se nebát reverse sidescrappovat, uh, pokud samozřejmě se k tomu vybízí situace protože reverse side bude krásně fungovat, uh, vlastně s tou i 7 ještě líp, nutno podotknout, ale napadlo mě to zmínit až teď, za to se omlouvám. Upper, upper armor, tohleto je velmi, velmi nominálně silný, v podstatě ze předu, pokud máte hýty, tak uh, jste schopný probít jenom tadyhle ten, tadyhle tu část, která není za stolik uhlovaná, ale i tak na to potřebujete hodně velkou pene s desítkovým metkem, s kalibrovkama, má, máte kolikrát problém. Vana je weak spot, ale taky je velmi silná, No a celkově s is samozřejmě, chcete hrát hulldown, opět chcete si dávat pozor na přeuhlování tady těch ploch, protože pokud uděláte tohle, tak tady znegujete v podstatě celý ten úhel, který máte v té prostě takovýhle ose. No, rozumíme se, doufám. A armorově prostě, ale jako ne, já nevím, jak bych vysvětlil vysloveně nějak, jak přesný rozdíl v playstylu, prostě, prostě stačí si ty tanky zahrát a, a, a vždycky nějak schovávat vanu a vždycky nějak si dávat pozor na tyhle ty, na tady lety plochy a bude se s těma tankama docela cool. Co se, děle, děje, uh, co se týče děla IS4, to dělá velmi dobrý, <coughs> pardon, Opět až na aim time, tak máte v hodně slušnou přesnost. teoreticky, kdyby se tam hodilo vyvážené dělo, tak máte prostě vlastně 0,310, což, což je fakt jako hodně přesné dělo, ale ten aim time je pak docela bolest. Nabíte 9,5 s alfou 420, a 2600 DPM, což je moc pěkný a máte, máte heat munici, která má 340, takže máte, řekl bych, že máte lepší dílo než je 7 o Opět 6 stupňů depresa, co se pohyblivosti týče, tak is 4 je až překvapivě pohyblivá. A já si nejsem jistý, jestli byla takhle pohyblivá vždycky, ale já mám skoro i pocit, že ne a že dostával nějaký buffy. A já jenom jsem IS-4 roky nehrál a najednou ji hraju a jezdíme 43, 45. Máte 43 maximálku, co máte 14, ale ta pohyblivost IS-4 extrémně mile překvapí. Uh, takže tohle to by byly dva rozhodně nejlepší tanky pro začátečníky. No a jestli jste si mysleli, že to bude jenom keca kecací, tak rozhodně ne. Uh, ukážeme si jednu bitvu s každým z tady těch strojů uh, ze streamu. Uh, nějak minulý týden, uh, kdy jsem tady ty stroje uh, hrál, protože jsem si je udělal. A povedli se mi nějaký M-kový bitvy. Takže jdeme na to. Je sedmička, je to Rockfield, je to čistě desítkový matchmaking. Uh, je to samozřejmě na Jarískově, kde už jsem opět zmiňu pro jistý uh, Raypaly. Už jsem vylezl z botu matchmakingu už má nějakých 6500 bitv, takže všechny tady ty MK jsou legit. A uh, uh, je sedmička. Vidíte pohyblivost, dostal jsem se velmi rychle na pozici a uh, samozřejmě tady vždycky záleží na rozhodnutí, jestli píkovat tady nebo tady. Problém je, že když píkujete tady. Tak potřebujete gun depresy, vy se potřebujete ideálně dostat sem víc dopředu, ale to je v early hodně nebe nebezpečný, protože tady může kempit TDčko, tady vás může něco vykempit. Takže uh, podle mě správný play byl na začátek tadyhle uh, do keříku uh, a povedla se mi tady pěkná rána do toho grilla, aniž by on stihl uh, vystřelit. Takže já nabím uh, ten reload je IS-7 není nějak strašně dlouhý, vidíte, že mám nabito jako relativně hnedka. Tady jsem trošičku uh, zablokoval toho Joha, protože jsem couval a bohužel nemám žádný zpětný zrcátko. Grill se tady spotl a já jsem čekal, jestli se tady nějakým způsobem uh, klučina jako pohne. Bohužel nepohnul, no ale uh, pade Bčko nás tady píklo. Tenhle má pěkný hečka, uh, máte 600 alfu, takže jsem samozřejmě zkusil hečko. Bohužel lowroll jenom za nějaký 540 nebo 550 nebo kolik to bylo. Uh, rozhodně to hečko mohlo být za víc, ale tady další rána AP. Do toho B, Joch mu uh, přiklepává dvou ránkou ještě jednu, takže PDB, uh, protože ten push, řekněme, že se, že se tomu ne neúplně povedlo. Já mu tady dávám ještě jednu ránu, krásný vykřičník za 575, no a uh, backuju to. <laughs> Dobrý den, pane, je 7 na druhé straně mapy. Takže ho aimíme, oba s tím Johem, něco mě bouncuje zprava, uh, Joh bouncuje, já mu dávám trek za nula a uh, je 7 se stihla dokonce ještě despotnout. Uh, tohle, je tohle přesně ono, reálně pokud na vás někdo střílí s IS-7 na velkou vzdálenost a je tam fakt skoro větší šance, že neprobije, než že probije, pokud to vysloveně není nějaký TD, nebo nenabije Golda. A je pravda, že ta IS-7 má fakt slabý Goldy, takže navzájem mají kolikrát problém se probíjet dvě sedmice. Opět se můj vina mi tady píkal tak jako bučkem. já jsem si ulevil, uh, padl tam poškozený amorek, což je rozhodně cool, protože uh, teďka musel týpek použít opravy a nemusel by je mít uh, pro nějaký další, další poškozený modul a to by se mu mohlo stát potom fatálním. On je tady bouncnul, já jsem bohužel zakrtkoval a teď jsem se nabil adrenalin, doufal jsem, že stihnu ránu, bohužel... Uh, ta rána zalítla do toho vraku, ne nezamířil jsem to úplně dobře. No ale on mě píkuje znova, tak uh, po, třetí, po třetí bounce já mu tady dávám hezký high roll za 523, stakuju mu věš. A teďka on nabíjí. No a já vím, že když teďka nabíjí, tak ho můžu, tak ho můžu prostě rašnout, no, pušnout a měl bych to udělat. Uh, nechat mu co nejméně času na nabití. Já mu dávám jednu ránu, protože vím, že třeba už další bych nestihl nabít, aniž by stihl nabít on, tak jsem se rozhodl, že dropnu tady dolů. Uh, tím jsem v podstatě jako dostihl toho, že Takhle já jsem pořád full HP a takhle na, na mě, ne že nemůže nikdo střílet, ale prostě ti animáci mě neřešej. Takže já jsem tady dal ránu do T57 Heviny, uh, můj teammate ji doklepl, no a obě ty TDčka se otočily. Takže já teďka, by, bylo by hodně cool, kdybych uh, zvládl vyřešit toho grilla i tu stáru. Grill mi píkuje, já mu dávám uh, rychle snapshot. Tady mě bohužel píkne tpčko s nabitým tankstem za 711, tím už nejde udělat bohužel nic. Ale tu bitvu jsme docela pěkně otočili, já mám zatím 4200 damage, což není úplně žádný extra super výkon co se týče damage. Ale uh, myslím si, že takticky uh, tady ta bitva je docela pěkná. Takticky a ukázkou toho stroje, jako ho hrát samozřejmě. No bohužel tady jedna uh, unlucky rána do spodního plátu tpčka, to je opět uh, kapitola sama o sobě. No a tady je sedma, ta která hrála celou dobu na druhé straně vypadá, jelikož je vidět, že prostě jakoby jede dopředu, chce je dopředu, točí se mu pásy. Uh, tak asi mu spadl net, nebo má nějaký pingy, nebo tohle to asi je nějaký connection issues. Takže já mu tady dávám ránu. Uh, naše testára jí doklepává no a teďka to už je jenom. Uh, Stačí nějak dočistit to TP. Pokud mi teďka nedá Amorek, tak by to měl být win A já mu tady dávám ránu, bohužel, Unlucky bouncuju na bok, že a ta naše stára tu uh, to TP dopíná. Takže jsem tady bohužel přišel ještě jednu ránu a je jeden kill, ale výsledkově, jak říkám, nebyla to žádná kulervoucí bitva. 5181 Damage, 5178 After Battle, takže tam byl nějaký RAM nebo nějaká. Nějak to často nesedí. Uh, ten damage se vám ukazuje, replay uh, na kraji a ta, a ta výsledková tabulka. Každopádně byl, bylo to MNZ, 2000 na, nabouncováno a myslím si, že je docela pěkně potahaná uh, bitva. Takže takhle nějak hrát IS-7. Uh, můžete s ním pušovat, uh, hrát to na armor, uh, dělo dává velký bum-bum, takže je velmi příjemný s ním otáčet bitvy. Uh, podívám se i, i na bitvu s IS-4, uh, tady na Himmelsdorfu, což je Velmi extrémně dobrá mapa pro oba ty stroje, Vidíme, že tady hnedka Netka Sedmice s náma v týmu, uh, protože vy prostě teknete hold down. Vy tady máte spoustu tady těch halt, tady těch násypů, kde můžete teknout hold down a uh, v podstatě se z vás stává neporovitelná pevnost, která vám každých 9,5 sekundy dá za 400 damage. Hnedka tady na začátku dvě rány ty heviny to zkusily úplně. úplně to je, jako já nevím, házeli papír na sklo a doufali, že ho ten papír rozbije. Naši no, je sedmička se toho nebojí, jede dopředu na Češ. já jsem toho teda využil a tyhnul jsem maličko ofenzivnější holddown, který mi ale tady dovoluje krásně hrát na tu stovku i na tu je sedmičku, pokud bude nějak overpíkovat. Tady kluci tady střílej krtky, takže já tady hítem, uh, samozřejmě hítem rozebírám tu E-stovku. E Myslím si, že po této bitvě jsem se sem dal uh, víc hítů. Když tak můžeme podívat v garáži a pokud ne, tak se tam dám víc hítů. Protože si pamatuju, že mi tady tu bitvu docházeli. Tady. Uh, Tady tu ránu jsem mohl AP APčkem do té uh, IS7, já jsem byl prostě jenom línej nějakým způsobem asi uh, tam mířit. No, bohužel ta naše IS7 umřela, uh, protože uh, jejich heaven se, se rozhodli, že pušnou, ale mě se tady povedlo dát jednu ránu do boku té IS4 a nauhloval jsem se tak, aby můj uh, přední plát měl extrémní úhel, to byl tak takřka garantovaný bounce. Takže uh, opět další dignutí a uh, tady trek se zápalem do e 100 což je samozřejmě vždycky příjemný. Mám 2000 damage 1500 na uh, Dingano uh, 1800 na Dingano a tady jsem se rozhodl že dam trade uh, tradenu s tou je sedmičku a teďka vidíme že ten jejich tým že těch pět tanků nám fakt jako pušlo tady tu druhou ulici uh, a co já musím udělat je já se musím dostat uh, sem já se musím dostat sem a musíme zabít tu je sedmičku ať mám opět nějaký hold down protože kdybych zůstal tady a oni na mě najeli tak já se tady jako horko těžko kde schovám, jako mohl bych odsouvat sem, mohl bych odsouvat sem, ale uh, zahraju to tak, jak to zahraju. A uh, zkusím se dostat dopředu, tady ještě uh, dávám ránu tomu LTčku. Tady jsem to cheatina nezablokoval, uh, tady jsem to čítena nezablokoval a uh, já jsem, uh, jsem, fakt jsem si jistý, že jsem ho ne neblokoval, on prostě, on prostě nejel. Kdyby ho zablokoval, tak už píše, to je jenom, že to fakt tak vypadalo a já jsem si to všiml i při té bitvě, ale to je jenom tak jako uvádím na pravou, na pravou, míru. Já tady teda v Haldownu rána do VZK, VZ do vany, tady můžu využívat standardní AP, takže dávat pěkný damage a to VZ to zkoušelo ránu, ale bounce je, takže já dávám další damage, 3008 se nebouncováno a tady. Tady se stalo to, že mě ta e stovka probila. Nevím, jestli bude vidět kam, protože... jo, probil mě přímo vedle mantletu. Pravděpodobně tam měl kalibrovky. Týpek, protože nemyslím se, že by 330 hit probil uh, jest 4 vedle mantletu, mohl mu padnout vysoký penerol, ale spíš to vidím na kalibrovce a to je přesně to, o čem jsem mluvil. Potřebujete mít opravdu velkou, velkou pen. já jsem teda mluvil o tom, že to nejde HEATama. A teda očividně to jde heatama. Tak, beru zpět, beru zpět. Uh, tady mě už jenom čeká uh, poslední tady uh, souboj titánů, uh, TPčka a is 4 Já mám lepší DPMko, Uh, ale on má hýtem, on má pěkný sklopeň, takže mi už tady dal nějakou ránu, teďka mi pravděpodobně stihne dát ještě jednu. Uh, já jsem se teda ulevil, on hýtem taky. A teďka ta horina by ho už měla dopnout. Takže 5400 damage, 3000 nabouncováno. Teďka já jsem se prostě rozhodl, že tam docouvám. <laughs> Nevím, proč jsem se prostě neotočil. <laughs> Nevím, proč jsem se prostě neotočil. Ale uh, to je dvojka tu enemy čtyřku dopíná, takže tady je tu bitvu. Na, nakonec skončíme vítězstvím, i když tady ten push tou druhou ulicí a jak nám Vili sem dozad vypadal velmi, velmi nepříjemně a skoro jsem se říkal tak, jako, ty pitle, že by prohra naštěstí nebyla. Uh, bylo to teda opět MK uh, od slova docela zaslouženě a spojenec, uh, 5 4 2, 4 damage, uh, 3000 nabouncováno. a opět docela pěkně, pěkně otočená hra. Uh, ta horina, ta mi, tam jako pěkně pomohla damagem a to proč je to taky. Uh, tady ty naše tři heviny nebyly úplně nějak. Hold. Ne, všem se vždycky v té bitvě zadaří, že ano. Jo, tak tomuhle se nedaří už 43 tisíc bitev. Tomuhle 41. Tenhle byl docela v pohodě a hra. Tak jo, takže tohle to by byly teda dva nejlepší tanky pro začátečníky, nebo dvě nejlepší heviny pro začátečníky, ale Platí to spíš jako na dva úplně nejlepší desítkové tanky pro začátečníky. Uh, ani vám nebudu říkat, uh, ať mi napíšete, co je podle vás uh, nejlepší tank pro začátečníky, protože to jsou jenom tady ty dva. Pokud fakt hledáte to nejlepší a nejjednodušší pro začátečníky, tak tady ty dva tanky. Uh, Napište mi do komentářů, co byla vaše první desítka, ať víme, kolik z vás rozhodlo správně, kolik špatně. A samozřejmě budu moc rád, jestli mi napíšete do, do, do komentářů, jestli chcete i minisérii videí právě nejlepší tanky pro začátečníky i z jiných tříd tanků. Takže, takže tak. Já vám moc krát děkuji za sledování tady toho videjka, docela dlouhý videjko a doufám, že vás bavilo. Pokud se vám líbilo a dozvěděli jste se v něm něco nového, tak budu moc krát rád za palec nahoru. Určitě odbírejte se zvonečkem, ať vám nevniknou žádný další videa a streamy. A my se vidíme někdy příště u nějakého dalšího videa nebo streamu. Jste zatím moc pěkně a ahoj.